Zubřivečko na startovní čáře, poslední fotografie brány borců a budeme jí také fandit. Odstartovat budeme jí fandit. Svůj hasičský koncert roztáčí ti nejmladší ze Zubří. Rozdělovačí. I to se stane. Jo! 37-15 s těma chybama. Stalo se. 37-15 ještě jednou zatleskáme. Zubří Bčko na startu. A budeme jim fandit. Po celý rok měli smolu. Snad tady v Loučkách se ta smola i vyhne. Je to dole, dosažený čas. 27.31 stojí za podlesk.